Já první vlastně po finále mi chodili gratulace a mezi přáteli samozřejmě přišla zpráva: počítej s tím, že budeš u show Jana Krause. Já jsem tomu nevěřil a pak asi o dva dny později, tak mi přišel mail, že jsem pozvaný do show Jana Krause. Takže jsem byl mile překvapený a jsem ve stresu doteď teda. Já jsem se tam dostal díky muži roku v České republice, kdy vlastně první čtyři místa nedostávají ceny jakože byty, auta a podobně, ale dostáváme vlastně účast na mezinárodních soutěžích, na světových soutěžích v zahraničí. Já mám pozitivní až na to, že samozřejmě únava. Únava a psychika, tam jsem poznal, kam až můžu a kam ne. A jenom pozitivní, dá se říct, že pozitivní. Pro mě nejtěžší bylo vůbec přiletět do Thajska, protože to byl moje první cesta mimo Evropu, kde jsem přestupoval dvakrát. A pro mě, tak nějak já jsem byl zvyklý z modelingu vlastně v České republice, takže pro mě tam nebylo až jazyková bariéra teda. Jsem nervózní. Jsem hodně moc nervózní.